V sobotu 3. prosince Dům dětí a mládeže Magnet Mohelnice pořádal tradiční adventní dílnu s mikulášskou nabídkou. Jsme rádi, že po období covidu se nám podařilo opět tuto akci uspořádat. Proběhla v objektu Domu dětí a mládeže Magnet Spartakiádní a pro děti bylo nachystáno 7 stanovišť, kde si mohli vyrábět různé vánoční dekorace, dárečky a tvořit vánoční motivy podle předloh. Mohli si například vyzdobit studený porcelán, hrníčky, mohli si vyzdobit pomocí kamínku různé vánoční motivy, vyzdobit si baňku podle vlastních představ, vyrobit si prostírání na vánoční stůl, vyrobit si především svícínky a vrcholem bylo výroba betlému ze špachtlí. Co ale je důležité, že na závěr byly děti odměněni mikulášskou družinou různými dárečky. Mohli za nějakou básničku nebo jinou říkánku obdržet dáreček. Byli jsme velice rádi, že se akce povedla za hojného počtu zúčastněných, byla tady příjemná atmosféra a těšíme se na příští rok zase na podobné dílničky. Již teď bych chtěla pozvat na velikonoční dílničku s tématikou samozřejmě Velikonoc. Jsem velice ráda, že covid již nezasáhl do naší činnosti tak jako v letech předchozích a podařilo se nám realizovat především letní činnost, to znamená proběhly i všechny příměstské tábory, dokonce jsme otevřeli o 2 turnusy navíc, takže jsme byli schopni uspokojit velký zájem z řad rodičů a dětí. Také letní pobytový tábor proběhl ke spokojenosti všech účastníků. Školní rok 2022-2023 již probíhá podle plánu. Někteří si vzpomenou a možná byli, jsme rádi, na zábavném odpoledni, které jsme pořádali začátkem září v objektu Spartakiádní 8. Další se jistě zúčastnili oblíbené a tradiční strašidelné stezky. Někteří se zúčastnili akce Rej Masek, který jsme pořádali s Městským kulturním centrem a různých dalších aktivit, které byly určeny i pro děti ze zájmových kroužků. Já bych chtěla požádat všechny o trpělivost, když budou hledat naše aktivity na webových stránkách. V současné době máme v rekonstrukci, ale od ledna by tam měli nalézt již všechny potřebné údaje, a to zejména informace o termínech táboru na léto 2023 a akcích pro veřejnost na období prvního čtvrtletí 2023. Především nějakou velikonoční dílničku zase plánujeme a další aktivity na dopravním hřišti. Thank you.
Já bych všem chtěla poděkovat za přízeň a dovoluji si vám popřát klidný adventní čas, klidné Vánoce a do příštího roku všem hlavně zdraví a rodinnou pohodu.